Co dělá? Já tomu nerozumím, co dělá? To jsi ty? Ne. Okay. Podle mě dostaneme nějaký lore k tomu, co se tam děje. No zatím se vůbec nechápu, prostě prošel kámo mimo 3 budov a 2 lavičky. Počkej, co tam je? Počkej, něco sežralo, co to je? Máme tady box. Otevři, jo. OK. Jo, on mi odpoví na všechno. Zeptej se ho na něco. Tak 2 + 2, 4. OK. Zeptám se ještě na něco. Kde jsem? Jsi v Robloxu, hlupáčku. OK. Hele, dobré. Hele, musím postavit dům. Asi tady tlačítko. Jo, build house. Ježíš, 10 potřebujem. Tak jdem No tak jdu sbírat pokácet. dříví, to je jasný. What a house. Podívej se. Mám Počkej, vzít máme sebou. ho vzít sebou? No, Asi ho vezmem sebou. Vemu sebou. Já ho vezmu. Já se ho bojím třeba. Dobré, Sleeperino. Tak já ho vezmu. Píše take me with you. Dobré, sorry. Už mám mluvit, když mě držíš, jasný. OK, jo, play music. Já mám to, já mám ruku v jeho ánusu, mi přijde. To je jedno, jdeme spát. Kámo, on se na mě nějak čumne jeho ksicht. Počkej, napsal Jackie, mě napsal, že něco přijde za 3 dny. No jo, a divně se směje, koukni na něj. No. Something is coming 3 days. Co přijde? Něco. Je to špatný? Jo. Mohl bych to nějak, můžu si něco udělat? Mohl si. No počkej, jdeme stavět zdi tím pádem. No počkej, Musíme a ty se vidíš, asi jak se něco směje na připravit. mě? Uchylně? Vidíš to? Tak počkej, tak se koukni. Zkus ho položit. Buď si s Směje tím se kopat. divně. Počkej, hodím ti ho. Jemu se to No nelíbí. počkej, jemu se to nelíbí, on si stěžuje. No tak to mi je Pojď mi ho, jedno, že si přihraj. stěžuje. Počkej, víš jak se hraje... Víš jak se hraje Víš jak se hraje rugby? Rugby? Asi jo? Že jeden hodí a druzí běží, víš? Dobré, já se to nikdy nehrál, kámo. Dobré, jdeme stavět zdi a tady je pickaxe. Tak jdeme těžit kámen, tam nevidím šutry. Ty vole no. Jsem nečekal, že ze mě ještě stane horník v téhle hře. Hej, ale tohle jsou moje kameny. Ne, já ti jdu pomoct, ne? Kámo, já mám Potřebujeme ruku namakanou jak Angel. Jak se jmenuju? Tvoje jméno je Kaně Lever 1845, OK. Asi jo, no. Stavím zdi, jsou Stav tu. zdi. Krása. Kde seš? No máme noc, No máme, no. jdeme spát. Go sleep. Tak jdem, no. Tak já jdu spát. Good morning. Mám ho tady položit. Tak ho polož semka. No, ježiš, já to vím bez tebe, kamaráde. Otazník. Jenom se tady posaď. Vidíš, jak se směje úchylně? Jo? Dávej Ok. není pacha. Build Observation Tower. No, jdeme do rohu mapy, postavit observaci. Ale asi na to něco budeme potřebovat, si myslím, takže po cestě bychom mohli sekat dříví. No to bychom mohli. A to máš kde v rohu mapy? Tady? Někde? No, v některým z rohů map tam bude tlačítko, no. A tady to asi není. Hádám, že ne, no. Když na to potřebujeme i kámen, tak hádám jenom, že to bude za naším barákem. Ne, už to vidím, tady to je na mojí straně. Jo, vidím to. OK. Bojíš se? Říkal, že něco přijde za 2 dny? To už jako 1 den a už je to tady, no. No, to bude možná problém. Dobré, máme, asi. Tak počkej, postav to. 20 roků. Ty vole, no. Tak to bude dlouhá noc. Kamaráde, ale co si myslíš, že přijde? To bude asi ten hajzl, co byl na začátku. Co jsme tam viděli. Jo. No hádám, že budeme asi utíkat před ním. Aha. Nějaký plán? No, operace kryjte se za negr. lidský štít operace. No, hele, já to dělám tak, že rozhodně tě nehodím tomu týpkovi, až sem přijde a rozhodně nebudu utíkat. A ty budeš jako oběť. To fakt to neudělám. Za žádné okolnosti. To bys doufám neudělal, ne? Nikdy. Nikdy. A proč se vůbec jmenuje Verity? Co znamená Verity? Verity je žlutý míč, nechápu. To je, máte nějaký lore, nevíš ho? Nebo něco? Nevím. Jenom ví všechno, co říkal. Takže uvidíme, jestli ví všechno. Dobrá, no. No jdeme spát? Kamaráde, já se bojím. Go sleep in house. Hej, ona mě čumí celou dobu. Hello again, what would you like to know? Vypadáš divně, vždycky jsem takhle vypadal. No to teda ne. Jsi kámoš? Jasně, že jo. Co se stane, když odpustím hru? Nic, prostě to na tebe počkám. Proč na mě takhle divně koukáš? Něco přichází. Co? To jsi ty? Vím, kde je tvoje bejska. Jdi do prdele. Máme jít do Observation Toweru, kamaráde. No takže proto jsme to postavili, asi jako úkryt. A tady je postel. Tady je výhled, tady Tak pěkný. asi si jdeme vyspat. A go sleep. Proč máme jednu postoj, když jsme tu 2? You are mine. Tam něco venku je. Máme se jít podívat. No, ty to nevidíš odsaď? Vidím to. Ten hajzl tam je? Tak Počkej. vem krumpáč na něj, jdeme. Patrně. A ty jdi první. Ne, jdi první ty, já tě obětuju. OK, já se ničeho nebojím, já nejsem jak ty trpak. Máme... Tak tam Počkej, jde. jo. Zdrhej. Ponej rychlejš, já jsem mrtvej. Počkej, co je? Proč nemůžu hýbat? Halo? Ty kokot! Počkej, on se buchnul! On na tebe běží, utíkej domů. Viděl jsi, jak spadl dolů? On si rozbil kolena. Co stalo s tím ksichtem? On se zase usmívá. Ale ty nemá ksicht. Verity, jde sem, pomoc prosím. Vrátil jsem se pro tebe. Mohl jsem jako běžet dál, ale neudělal jsem to. Jsi vrátil pro mě? Jo, je konec. OK, mám najít knížky nějaký. Takže ty mě teď spektíš. Já tě spektejtím, no. OK. Tak koukej okolo, co se děje a tak.
Tak jo, tohle beru. Tak, ok, brain rot him, co, nechápu, to jako, vidíš to nalevo? Jo. Mám zjistit, jako co s ním udělat, s Veritym. Vybrainrotit to nemůžu, on je ballerina cappuccino proof, na to nejede, chápu. Můžu vypadnout ze hry. Jako, a tak když odejdu ze hry, tak co udělá, nechápu. Co s tím můžu udělat? Throw him into void, je další, ok. Tak možná budou 4. Tady jsme vůbec nebyli, tady jsou nějaký, jakože, to? Protože tady umřel ten týpek, tady. Počkej, tady ho sežral, no. Alba noc, teď je v chillu, teď je v pohodě. Delete file, no jasný no. Já jsem to nemohl se vrát jako předtím, když jsem šel okolo, to teď musím, ok no, dobrý. Fakt miluju prostě tak chodit. Tak Death Stranding. Now I know how to destroy Verity. A proč by ho ničil, teď je v chillu, ne, týpek? A proč máš umelého otazník? No jakože Co to to jdu znamená? vyzkoušet asi. Kde je? Počkej, on tu není. Ty pičo! Kamo, jako nejrodický posral. Jak já jsem se... Sorry, já jsem nevěděl, že to ty. Kamo, a kdo jiný by to asi byl, že to sami, vole. Use X. Počkej. Nice try. Game over. Verity got everyone. Co? No co když dáš get Verity unit in game? Nevím. Admin abuse tomorrow. To prostě jaká jiná úplně hra? Co to je? To je super, no. No dobrý, takže good ending to moc nebyl, sežral Verity, bohužel. Zanechte like, odběr, kupujte jabka na jabko levně, jabka iPhone, žabak.